un voz alto por ahora y esto Mozart City mi alivito me cosigo para vida que yo dame testovani a to opravio me cosi to mozve. Zastávka obilný trh. Příští zastávka Komenského náměstí. Zastávka Schillinglovo náměstí. Příští zastávka hlavní nádraží Main Train Station, přestupní uzel. Konečná zastávka, děkuji. Máme akorát za 5 minut půlnoc. Za 5 minut je spojení a je to pohoda. Děkujeme. Tam nám jede 27 nebo 5 a je to pohoda. Tak. Ten nemehl s tím busem. Se prází jak hremíš. Že to vem přes koleje.